Dobrý den, vážení přátelé. Povídám si s mojí Maruškou. Lásko, konečně jsem dostal s tebou. Konečně jsem se dostal s tebou mluvit. To jsem ukecanej, viď? Děláš dobře. Musíš komunikovat a s tím jiným, než s tím, tím si rozumíš. Vaše hovory jsou na vysoké úrovni vědění. Strašně jsi se vypracoval na vysokou duchovní úroveň. Jsem z tebe sama překvapena, jaký jsi teď člověk. Díky, lásko, tobě, tím se mi celý život změnil. Že jsi na místě, kde je náš domov skutečný, a to, že jsi můj průvodce, mi přenáší celý duchovní vývoj mojí osoby se vším všudy. Celý případ je v tom, že žijeme spolu v obrovské lásce, a ta všechno zařídí za mě. Napsal jsem to správně? Je to tak. Tady je láska strašně silná, to jsi poznal. Dám si pozor, abych tě tím ve tvém věku nepůsobila problém. Ty už taky všechno víš, jak to je. Co říkáš mému povídání s Marien a s Maty? Co ti mohu říct? Překonal jsi sám sebe. To ses podivil, viď? Lásko, co ti mám povídat? Mám co dělat, abych to faktická poznání snědl. Jsem sice vyvedený z míry, ale krásně. Můj život se tady mění každý den. Teď vidím tak krásné dny, jako když se mi otevřelo nebe. Prostě všechno je jinak, až neuvěřitelné. No vidíš, co ještě prožiješ na zemi za krásu. Lásko, chci se tě zeptat, co znamená, když praskne sklo v okně. Asi nic. Vidím, že mi nemůžeš odpovědět. Já jsem to už slyšel, ale nemohu si vzpomenout. Snad časem možná, že tuším. Drahoušku, docela si tě představuju, jak se mnou povídají dcerušky. Říkají jenom celou pravdu. Jsem na ně hodně zvědavý, jsou upřímné a správné. Moc se mi to líbilo a loudí se mi pořád smích do mé mysli. No, užiješ si jich. Neboj. Aspoň se pořádně zasměju. Lástičko, akorát se musím domluvit s nima, jak je rozeznám, když budou s tebou u mě. Všechno se dovíš. Oni ti to pořádně dají najevo. O to se nemusíš ani starat. Ale neboj se, oni tě mají rádi a budeš to s nima mít jen krásné. Byl jsem překvapen, jak všechno vědí. Ještě si to pořád přehrávám v hlavě. Lásko, směju se pořád jako prdlej z toho. Chci se tě zeptat, je tam s tebou můj otčín? A co říká? Je tady taky, ale on dobře ví, že jsi mu pomohl ze tmy.
Ale ty dobře víš a taky to čteš teď v té knize, že neprožívá takovou krásu, jaká tady skutečně je. Taky s tebou mluví, taky samozřejmě, ale cítí se provinile. Já jsem mu odpustil, protože jsem hodně poznal, je dost možné, že jeho předchozí život a život v koncentráku mohl ovlivnit všechny problémy. Ty všechno strašně víš, až žasnu, jak ses změnil. Myslím, že je ti strašně vděčný, co jsi udělal. Víš, Maroško, duchovní svět mi dal velký dar. Někdy mám co dělat, abych to jaksi snědl. Ale většinou jsem hodně překvapený, až se sám sobě musím smát. Ty to všechno víš a vidíš. No, nenudím se. Mimo to mám dost práce. Taky vnímám, jak mi pomáháte. Je to hodně intenzivní. Musíte přihlížet na můj věk, abych to zvládnul. Raději se někdy jen dívejte. Chci se tě zeptat, co děláš za práci. Maty mi řekla, abych se zeptal tebe. Co jsem měla ráda s tebou, to dělám i tady. Mimo tvých zálib, co děláš? Dělám ti průvodce a mimo to dělám, co se mi chce. Už abys tady byl. Jsem na tebe zvyklá a všechno bude jinak krásné. Máš nějakého přítele? To víš, chtělo by mě hodně amantů, ale mají smůlu. Ty jsi pro mě jediný a na tebe čekám. Tvůj archanděl Michal ti to přece řekl, že na tebe počkám. Přišel Dan, tak s ním povídám. Tak zatím ahoj a dám ti pusinky v posteli, než usnu. Pa Ruda. Děkuji všem, kteří dohlíželi na naše psaní a hovor s Maruškou.